Vladi serijal Par Amat. Hupačka. Já už to jezdím a sekám. A už jsem tady doma. Připapím nárezaniny pata. O, počkej, já jsem zapomněl. O? Co je tam? O! Už je narozená. Musím začít pravit. Musím být v pohodě. A nebýt vystrašený. Dobrá. Čau, pate. Já jsem mat, ale pohodě. Hodně čestí narozeniny. Počkat. A co jde držet ruku? Dobrý nápad. Hodně čestí narozeniny, pate. Já tě ráda vidím. A dívej se, co mám pro tebe. Co jsem vyrobil. A co? To je pyramida? Je to ještě víc nepyramida. Podívej se, my tady houpáme houpačkou. Počkej, co? To je něco rozbitýho. Ne, to není. Co ty to děláš? Nic, jenom tady vytáhnu. Počkej, bate, nerozbit to, já to něco trvalo. Tomu počkej, já tebe pomůžu. Počkej, my už jsme to rozbili. A, mám nápad! Kde to je? Kde to? Počkej. O! Tady! Kdo mi paté to vezmu? Ej, co dělá koš? Děláš si srandu? A co tam teď chceš mít na zemi? Uvidíš. Vidíš? O, opačka! Jo, já jdeš tam! Já to zvracím! Mama, já to zvracím! To se to stalo? Já nevím, my jsme se rozbili zadek. Počkej. Já tady je. Haha. Počkej. Ne. A počkej. Na tohle. Teda. Takže. No. Tak. Tady mám, ne. Šup. Hotovo, a zkus. Já ti nevím, já se bojím, ale to se bavá. Počkej, já to udělám dobře. Už to bude lepší. Pate, ty jsi genus. Jo, děkuji, ale já na ně foukám. Houpám a foukám. Olala. Au. Čekaj. Ale, vypadám tady paslík. Je to nádherný. Co je? Máš na záhle něco věc. Počkej mě. Na okně. Dobrá, a co? Au. Ježiši, pane bože. Ej! To už bolí. Ale dívej se tam. Aha. Jdeme tam. Že dáme to tam nahoře. Dobrá? Jo. Tak. Whoop, whoop. A jdeme se nahoupat. A co? To netrží to. Tak počkej, proč mě to toho nedrželo? Počkat. Co, kam jdeš? Tada! Druhý pro vás. Tak. A podržit to oba dva. Další dva, jedna, teď. To je sranda. Já už neumím ani houpat. Ty taky ne? Já ne. Mě to samo točilo. Ale jo, dobrý nápad, točilo. A kůňa! Co je? Co se stalo? Nic se nerozbilo. Mě jo. Aha. Ale počkej, já mám dobrý nápad. Jaký? Ukaž. Bo já budu dělat tebou. Tohle. Fakt? Jo, a vezmi ten kulu. Aha, já už beru kulu. Aha, nevěděl jsem.
Ty jako to je těžký! Ej! Dobře. Takhle bude točit. Teď točí. Musíme se tam chytit, ale počkej. To bylo hustý. Máš sáně? Jo. Haha, já si užiju. Já se točím rychle. Počkej, já to zastavím. Ne, já se pomliju. No já nemám jo! Počkej. Co se? Lámi, mata! Mám nápad. Jo, já taky. Také, postavíme to. Šup, tak, hop, hop. Tak. Hotovo. Wow. To je nádherný. Jo, pate, to je nádherný. Jo.